Já vás zdravím nového videa na hru blablabla. A můžeš na to nastavit obraz, to zase nemůžeš, to zase nejde. Ten do toho mluv, ne, to se do toho musí mluvit. Já jsem tady sám. Čaute! Čelu! Čaute! Ne, to nejsi. To je umělá inteligence. Vidíte tohoto týpka na tom obrázku tady tohohle, to je ten debil, to je ten druhý debil, co mluví. Rocking and rolling. A dívej, ještě ti můžu ukázat jedný, koukej. Koukej, já ti ukážu. Čekaj se tiší. A teďka půjdeme zaplatit. All that long. A teď máme tady nějaký vzácné trky. A jak to a do komentářů, jak to dělá, dislike dolů a odběr dolů. A já vám řeknu jednu věc, dejte odběr a potom toho držte, aby měl nějakou radost. A teďka myslím, abyste měli hodně známky, abych měl. A říkejte kamarádi. Kdybyste potkali gamera, tak mi řekněte. Kdybyste potkali gamera plážnátýho, tak mi pošlete odkaz. Já si... Ty hajzle, já jsem Pavel Cook Games. Můžete podívat v odkazu videa, budete mít můj kanál. Mám momentálně 29 odběratelů, jsem slavný youtuber Zvendali a PewDiePie. Oh yeah, bitch. Good job. Už je down. A teď vám ukážu nejlepší. Dívej na ten jeho skateboard, ok. Zakryje. To nepůjde, to musíš mít zapnutý kameru, to musíš si dělat takhle. Dostat to napnutý. Že to střihnout, dívej. Zmačkni to a zmačkni to. Zmačkni to, no a dej toto a dej tady to druhý. A teď to jedem dál. Nebo víš, co ještě můžeš udělat. A teď mám. A tady to nedá. Když se budete koukat, tak tady to nedá. Ty vole. Dobrý, jo. Vidíte tohoto skatistu? Ten by neudělal ani backflip 160. O, já jsem tady. Obec. To je ten regular. A tady to bude konec videa. To je to možné.